krásně rozjeto. Vypadá to velmi slibně. Košík trošičku. Padl nám košík, ale našroubováme znovu. Košík dáme znovu a jdeme do kádě. Hokej v klidu doběhnou, zakleknou a čekejte na vodu. Šroubujeme ty savice, šroubujeme, je to tvrdé, já vím, je to tvrdé, je to zmrzlé. Ale pěkně tady souhra dvou žen. Je to šroubnuto, je to tam, viděl jsem to, šlo to na zavíty. Dokonce, vážení přátelé, a stihlo se to zhodit.